Je to škoda, protože Aero bylo dobrodružství a dobrodružství k Pentě patří. Jedno z největších dobrodružství bezesporu zažil v období Vánoc slovenský společník Penty Jaroslav Haščák. Od začátku prosince 2020 strávil měsíc ve vyšetřovací vazbě. Důvod? Obvinění v korupční kauze Gorila. Kvůli čemu strávil druhý nejbohatší Slovák Vánoce ve vazbě? A jak se jim chlapec z malé obce na východě Slovenska stal? Pracujem poctivo od rána do večera, 12 hodin denne. Zveladujem firmy, ktoré máme. Starám sa, aby mali ľudia robotu. Pohoda. Asi tušíte, že takhle jednoduché to nebude. Příběh Jaroslava Haščáka není jen americkým snem ve slovenské verzi. Není jen o drzém a bezohledném žralokovi, který díky své pracovitosti a šikovnosti pohádkově zbohatnul. Na jedné straně sice je idylický příběh o tom, jak se spolužákem s Vysoké Markem Dospivou dováželi textil z Číny do Československa, s dalšími partnery založili Pentu a od té doby se jim daří. Na straně druhé jsou v příběhu ale temná místa. Podezření z korupce, nečestné hry i využívání vlivných kontaktů. Příběh Jaroslava Haščáka a skupiny Penta je také o tom, jak se obklopit ve správný čas těmi správnými lidmi. Začneme možná trochu překvapivě v Moskvě. Právě tam při studiích na prestižní moskevské diplomatické škole MGIMO, na kterou chodil v letech 1987 až 1993, potkává Haščák Marka Dospivu, který v současnosti vlastní v Pentě stejný podíl, a Josefa Oravkina. MGIMO byla škola známá tím, že z mnohých jejich studentů se stali buď diplomati, anebo agenti KGB či rozvědčíci. Za komunismu se na ní z Československa dostali jen důsledně prověření uchazeči. Představitelé Penty v rozhovorech opakovaně prohlašují, že je KGB nechala na pokoji. Též odmítají tvrzení, že jejich studium v Moskvě souvisí s tím, že na konci 90. let začala Penta spolupracovat s posledním šéfem Československé komunistické státní bezpečnosti Alojzem Lorencem. Naši slovenští kolegové se s Lorencem pokusili spojit, do závěrky videa ale nereagoval. Penta potvrdila, že s ním spolupracovala už v roce 1998, kdy si od něho nechala vypracovat audit bezpečnostních rizik. Penta zaměstnala pana Lorence v 90. letech. Ten důvod byl jednoduchý. Ona jeho, přesně to byl, vlastně je to ideální příklad. Ona vůbec nehodnotila jeho minulost, ale hodnotila jeho odbornost. V té době on byl jeden z nejlepších IT pracovníků, co tady byli. A přinesl Pentě něco, co nemá nikdo jiný. A to je kryptovací program, který do dneška po těch dlouhých letech patří k naprostý špičce ve světě. Už zmíněný příběh o prvním vydělaném milionu z dovozu čínského textilu zní sice až romanticky. Ve skutečnosti ale Penta vyrostl v druhé polovině 90. let na fondech z kuponové privatizace. Za vlády Vladimíra Mečiara se k majetkům dostali jen lidé zpřízněni s vládnoucí garniturou. Přelomový okamžik pro Pentu přišel, když se jim podařilo skoupit akcie a posléze ovládnout obrovský investiční fond VUB Kupon. Podle slov Marka Dospivy jim po koupi VUB Kuponu dostatek kapitálu umožnil získávat ve společnostech majoritu, restrukturalizovat je, zvýšit taky jejich hodnotu a následně je takto zhodnocené prodat. To jsou v podstatě principy, na kterých funguje podnikání Penty dodnes. Ty 99%, ty věci ještě v těch keci, že jak volič pově a volič je úplné hovno, neví nič. Skupině Penta se dařilo. Podle účetních závěrek z Kypru, kam se skupina oficiálně přesídlila v roce 2005, vyplývá, že mezi lety 2005 až 2010 měla každoročně zisk v desítkách milionů eur. Zhruba ve stejnou dobu rozjela slovenská informační služba odposlouchávací akci bytu na Vazovové ulici. Odposlouchávání, ze kterého o pár let později vznikla kauza Gorila. Analytik tajné služby Peter Holůbek si totiž všimnul, že tam často parkují luxusní limuzíny a do bytu chodí významní představitelé biznesu a politiky. Návštěvníky tohoto konspiračního bytu byly například bývalý slovenský premiér Robert Fico, tehdejší ministr hospodářství Jirko Malchárek, předsedkyně výkonného výboru Fondu národního majetku Anna Bubeníková a právě Jaroslav Haščák. Obsahem rozhovorů byly privatizace,
jejich údajné manipulování a následné vyplácení provizí. Naši slovenští kolegové se pokusili kontaktovat také ostatní aktéry gorily, Jirku Malchárka a Anu Bubeníkovou. Bohužel ale neúspěšně. Za to Robert Fico je stále politicky činný a spojování jeho osoby s Pentou a gorilou ho mírně řečeno hněvá. To je typické pro aktory, ty hociakou špinavost jsou schopni urobiť a keď si člověk čítá vaše věci, tak se ani nečudujem. Pane redaktor, v roku 2005-2006 došlo k privatizácii slovenských elektrární, která byla organizovaná druhou Dzurindovou vládou. Celý údajný spis Gorila je pravdivý o tom, koľko ukradli, ako si to podělili, o ničom inom. Tak prosím, ani sa len nepokúšajte akéhokoľvek opozičného politika z roku 2004, 2005 alebo 2006 vťahovať do tejto špinavosti Penty a druhej Dzurindovej vlády. Ste tam, pán Fico, vy ste boli v tom byte, preto sa vás pýtam, či sa nebojíte, že pán Haščák bude vypovedať o vás? Prosím, ešte raz, čo? Či sa nebojíte, že pán Haščák bude vypovedať aj o vás? Akce Gorila skončila poté, co skončily i tajné schůzky pravděpodobně kvůli prozrazení odposlechů. Se zjištěními se ale nic nedělo. Na povrch se tak dostala až v roce 2011, kdy byl přepis Gorily anonymně zveřejněn na internetu. Ústavní soud po letech rozhodnul, že odposlechy byly nelegální, protože nebyly dostatečně odůvodněné. Na vyšetřování celého případu v roce 2011 vznikl speciální tým. V prvom rade, keď tak treba odstíhať tých nejakých manažérov, tých spoločností, ktorí spravili ústupok vo vzťahu k Slovenskej republike, ktorí tieto rôzne zmluvy podpisovali. A až potom tými postupnými krokmi by sme sa vedeli dostať niekde vyššie. Pán Haščák určite nemal pri tých privatizáciách žiadny podpis. Takýmito krokmi sme sa mohli dostať ďalej a nakoľko vtedy neexistovala nejaká zvuková nahrávka, tak to dokazovanie sme mali sťažené. Navzdory pokusům o její zničení se nahrávka Gorily zachovala. Našli ji vyšetřovatelé vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové u Mariána Kočnera. Slovenská informační služba její pravost sice nepotvrdila, avšak i tato zvuková verze by se mohla dát použít jako důkaz při mapování údajného korupčního schématu a rozkrývání toku peněz. Našli jsme tam finančné toky, kde koneční uzývatelia těchto výhod dostali pekný balík peňazí. Tak vám poviem všeobecně. Veľa si člověk myslí, vie domyslieť, ale trestné konanie je o dokazovaní, o dôkazoch. To nie je o nejakom linčovaní, že my si myslíme, my musíme preukázať, dokázať. Takže aj tú korupciu treba preukázať, že to nadmerné množstvo peňazí, finančných, teda ten finančný obnos, ktorý sa javí ako neoprávnený a objaví sa na účte, tak v trestnom konaní to musí byť preukázané, že toto a toto je za konkrétne tento a tento obchod. No a sami asi uznáte, že keď mal niekto na výpise z bankového účtu nejaké milióny, tak nikto tam nemal v poznámke uvedené, že to je úplatok od osoby XY. No, je to takový letitý příběh. Je to takový seriál. Řekl bych, že asi ne příliš dobré přirovnání, ale je to taková nekonečná ordinace v růžové zahradě. Jo? Byť v sobě nenese ten skrytý mediální půvab. Víte, je to příběh, který je starý víc než 10 let. Všechno se k němu prostě řeklo, všechno se zaznamenalo, vyjadřoval se k němu pan Haščák v rozhovorech, vyjadřovala se k němu Penta, vyjadřovali se k němu právníci. Nikdo ma nikdy nahrávku Gorily nevydieral, nikdo mi ju neponúkal, ani Arpaž, mimochodom Arpaž nikdy nemal. A přitom kauza Gorila byla důvodem, proč strávil druhý nejbohatší Slovák Vánoce ve vazbě. Soudkyně v usnesení o vzetí do vazby odkazuje i na jeho dlouholetou snahu umlčet kauzu Gorila. Nejvyšší soud ale rozhodnutí zrušil a 7. ledna letošního roku Haščáka z vazby propustil. Stále ale čelí obvinění z trestného činu legalizace výnosů z trestné činnosti. Podle vyšetřovatelů zaplatil přes síť firem bývalému příslušníkovi Slovenské informační služby Lubomíru Arpášovi za to, že nahrávka Gorily zmizí. Obhajoba to odmítá. Obvinění je sice pouze špičkou ledovce kauzy Gorila. I tak ale ukazuje, kam až sahaly kontakty Jaroslava Haščáka. Nabízí se také otázka, proč se týmu vyšetřujícímu Gorilu dlouho nedařilo a kauza tak zůstala nedořešená.
Odpověď by mohl znát bývalý speciální prokurátor Dušan Kováček, který vyšetřování kauzy podle všeho dlouhou dobu blokoval. Boli věci, kde boli názorové rozdíly. Vždycky záleží aj na prokurátorovi, ako sa k niektorým veciam postaví. Niekomu to môže stačiť na vznesenie obvinenia a niektorému prokurátorovi nie. Pokiaľ vy viete, že ten prokurátor vám to zmietne zo stola hneď za jeden deň, tak niekedy je zbytočné vznášať obvinenie. Tak to poviem tak laicky. Takže teraz sa situácia zmenila. V médii vieme, kto to dozoruje. Sme sa dozvedeli. A je to šikovný prokurátor. Takže uvidíme, jak sa rozhodne v niektorých veciach, čo možná nám v tej dobe nestačili na vznesenie obvinenia a možná teraz budú stačiť. Vyšetřování se tak pohnulo až poté, co Dušan Kováček skončil v říjnu loňského roku ve vazbě kvůli obvinění z korupce a členství v tzv. Bederových parťácích. Penta jakékoliv ovlivňování prokurátorů či policistů kategoricky odmítá. Jaroslav Haščák ale měl ještě jednoho vlivného známého, který stojí za zmínku. Já jsem Kočnera prvýkrát stretl v roku 98-99, čiže aj keď vtedy tie stretnutia boli veľmi sporadické, videli sme sa možno raz za 3-4 roky, ale nejak som ho vnímal ako človeka, ktorý sa pohyboval, nazvem to, v Bratislave v nejakých kruhoch. Vyšetřování vraždy Jána Kuciaka odhalilo komunikaci Jaroslava Haščáka s Marianem Kočnerem. Už předtím si vzájemně chodili na narozeninové oslavy, řešili biznis, ale také působení médií, která Penta získala. Měsíc před vraždou Jána Kuciaka také Kočner Haščákovi napsal, že pracuje na odjebání Čuráka. Jaroslav Haščák ale jakoukoliv souvislost s touto vraždou odmítá. Žít s pověstou korupčníka a mať gorilu hlavu, je to nikoho, je lepšie, ako... no, nikoho to netěší, dá se s tím naučit žít, lebo s tím žijem. Jaroslav Haščák je po měsíci ve vazbě na svobodě. Obvinění spojená s nahrávkou Gorila odmítá, ale i přesto se vzdal výkonných funkcí v Pentě a ani po propuštění se zpět nevrátí. Jeho kompetence převzal Ian Child. Haščák ale zůstává spolumajitelem Penty s miliardovým majetkem. I přesto se Penta od Haščáka a jeho problémů distancovala. Ale víte, co to je záležitostí pana Haščáka? Je to celá ta kauza vlastně je, ať to zní jakkoliv hloupě, je to kauza pana Haščáka. Takže jsou důležité jeho výpovědi a dneska výpovědi jeho advokátů, které na to má. Takže vy mi řeknete, že to budu cíleně oddělovat od Penty, ale ono to je dneska oddělené od Penty, protože prostě pan Haščák tady nemá žádnou výkonnou pravomoc. Příběh dravé finanční skupiny Penta je také příběhem Jaroslava Haščáka. A příběh Jaroslava Haščáka je i součástí příběhu Penty. A oba příběhy by bez vlivných kontaktů možná vypadaly jinak. Mnozí z kamarádů a známých Jaroslava Haščáka však skončilo v uplynulých letech a zejména měsících ve vazbě. A také to může být jeden z důvodů, proč se posunulo vyšetřování kauzy Gorila.